jim pomáháme, starým lidem. Protože taky jednou budeme staří. Že jo? Ty už starý jsi, Mirku. Že jsem si nevšim. Myslíš si, že 75 je málo? Ještě nejsem v důchodu. To je pravda. Jsi senior. Je to Potužík senior! Zdražili mi, tak si musím šetřit. A zrovna dneska mají sokolovní pár.